Kde jsi zraz? Já potom zmožím tu mytickou pumpu od něho, on má mytickou tačku. Ow. Oh. A makreka! Makreka, makreka! Obě dvoje. Kámo, to vážně? Ale! Já si robíš prděl len jeden. Tak nišť. Hlava? No to se důmkne. Nie! Toto jsem zase nestěl. Od těma dvíhnuť. Od těma dvíhnuť. Na co jsem udělal? Ještě to neumrl, ještě za tu plazím. Prehnal jsem to s tím zvonom. By jsem došel. Bacha na streche. Oba na mě šli. Aaaa! Nice. Proto nemám rád zero build. Botama. No tak napí. Tam to. Já vím. No to, ty běží to běží. Haha, kámo. Dobrý, hezký, dobré. Mám tady. Ok. Já je vybavím. Jeden. Dva. Obě dva já. Máme jednoho. My máme zábavu po cestě. Mám další, no? Ježiši, na prvom městě. Ty kokso, to je. Takže žiba. Dole. Raketomen. Kámo, akurát se musíte zložit dole a ty ona je hen tak. Na toto. Prešlím kojmo do těla tu. Dead. Kámo, ten bol jaký odolný. Obery, už sprinklujeme ja. Poďte tu hore. Ja sa nehnem, byť je u mne. Dobre, ja sa len pozrieť. Ja už som dead vás. Mhm. GG. 110. Ja som dostal extrémnu palicu. Pekná. Krásné, a to máš. Kámo, to bylo pěkné. Pohoda. Boza, rozobral. Ty kokso, to čo mám za zbraň toto? Nice.
Au, já jsem dostal, já jsem dead, no nejsem, dobře, nevím, já jsem se zlákal. Pozor, ti, on tam, končí tam hore, tam hore, on šel mi zadat, ale to se skvěde. Já mám basu. Wow, ty jako, čo je toto, kámo, to čo si spravil? Pomeš zatancovat. Ale zabij ho tu reta, jo, já ho ani nehitnu. To ještě aj náboje mi na něm šetriť. Pane bože, máš ty starosti. Zabila ho tu reta. Jo. Tak ti zahrám a bakem se. Pěkný výkonnosti, pěkně. Slapý jsem. Sto pět? Dostává? Dostal. 23 105 Ske. Tak, ike. Dostal. Zabijete. Ske. Udál si, to je strašný. Dole. 32 kill. To je strašný gun, ale fakt na vás. To všechno není. Jdem na ně. Tu máte toto. Ináč. A to jsou. Nechcete? Kde jsou? Už nikde. Tam je to. Vybavené. Dva tuku, zvonku je. Nice. Měl je pár jenom. Další dva tuku. Jeden nok. Další on tvoje. Chlapci, keď robíte bordel, aspoň si upracte po sebe. Dobře. Wow, pěkně. Jo, a tentokrát mám započítanou korunku, super. A já. Myslím, že máme Avakazovu kartu. Ne, myslím, že to. Další knok. Dobře. Musím si prohodit zbraně. Dokončím. Jdeme na ostrov. Kupuj mě další. 110. Díky moc. Tak se mi to nějak povedlo zprovoznit. Dal jsem tam úplně random nějaký seznam, nebo prostě něco úplně random. No vidíš to. Tam jsou boti. Ne, se tu neschovávaj. Já bych potřeboval to lano, no. Čus. No, v pohodě, zasurfuj si, vej. Zdarí ti, jak se to šoferuje. Au. Ahoj. Tu máte Biggie. Děkuji. Jeden nechám Abakazovi. Mám fialovou bouchačku. Ale slyším tu nějakýho, to by tam bouráte, dobrý. Jo, to jsem já. Hej, tu mám škatulu. Je pořád nad tebou, pod sebou i. Uj, karamba. Pěkné. Kámo. Mám 18. korunku. Bacha, pozor. Chci ho před náma. Pojďte do zóny. 23. A ty kokso! Vyhni ma. Kámo, mám tu dalšího, okamžitě zahaju útočnou akci. Mám ho. Ještě jeden. To nebyl on, tady ještě víc. Dole. Máme ho. Dobrý. Zase tady se s těmi medailonama.
Bacha, bot, je tu bot. Dead. Ne. Kámo, ten musím jak nadávat. Jsou dva mrtví, jsou dva mrtví, jsou dva mrtví. Jdu do vzduchu. Tam... Hlava. Hezky, hezky. Bacha, tureta. Dostám ty turety hodně. A jeden zdrhát tam. Turetu zničte. Beru, beru ho a jdeme. Pozor, sniper! A já mám sniperku. Tak u toho baráku je sniper. Wuhuu! Jsem u mě, ty kokso, hráči.